Vítám vás u dalšího videa z hry World of Tanks a máme tady další novinky a speciály a dneska to bude takový celkový přehled o tom, co nás čeká v průběhu příštího měsíce července, neboli co nás čeká o prázdninách, na jaký speciály se můžeme těšit a jaký speciály třeba už zítra začínají, protože i takový speciály tady jsou. I když v tuhle tu chvíli se na nás valí speciály ze všech stran, pořád ještě probíhá tankový fotbal, kdy teďka skončila druhá fáze a začala třetí fáze. Do toho se nám blíží mise o ten prémiový tank úplně zadarmo, o tu T-34 speciální, takže je toho opravdu hodně, s tím, že vybrat si, co budeme hrát dřív a jakých speciálů budeme využívat dřív, bude asi dost těžký. No ale dneska to bude teda takový ten přehled o tom, co nás čeká v tom červenci, takže pojďme se podívat na hlavní stránky mezi novinky a tam se na to společně podíváme. Exkluzivní upoutávka, červencové speciály a jako vždycky začínáme speciálem na vrcholku stromu, což je takovej ten pro spoustu lidí asi oblíbený speciál, kdy se vybere jeden desítkový tank, na který je speciální akce, můžete s ním plnit nějaký ty mise, získávat zálohy a do toho ještě je sleva na něj a zároveň je sleva na všechny tanky, které jsou před ním. No a tentokrát je na vrcholku stromu italský Progetto M40-65, takže vlastně všechny italské tanky, dalo by se říct. A samozřejmě speciál probíhá od 1. července až do 31. července. Progetto a příbuzná vozidla patří mezi nejnovější herní přírůstky. Tank disponuje funkcí automatického nabijáku, přičemž však zároveň využívá i herních taktik strojů, střílejících jednotlivými ranami. Pořiďte si jej pro sebe a pociťte sílu Itálie. Zlatým hřebem je 30 až 50% sleva na řadu vozidel vedoucích k Progettu M40-65. No, na tenhle speciál se dokonce budeme moct dneska ještě podívat podrobněji, ale k tomu se teprve dostaneme. Pokračujeme dál, jako další je tady obecná údržba. Tenhle ten speciál bude probíhat od 7. července až do 9. července. Využijte tento víkend k vytvoření zásob osobních záloh a také spotřebních doplňků. Dokončete tyto mise a odneste si domů co možná nejvíc, takže další ty mise o spotřební doplňky, k tomu ještě nějaký ty suprový zálohy, takže to bude, myslím si, že celkem paráda. Navíc zároveň začnou ty mise o tu T-34, takže si myslím, že tohle to budou takový mise, který bude plnit zároveň, aniž bychom o tom třeba věděli a prostě nám najednou v garáži přistane pár spotřebních doplňků. Zlatým hřebem tohoto speciálu je potom trojnásobek zkušeností za první vítězství dne, což si myslím, že je naprosto perfektní. Opět speciál, který potěší každýho, protože kdo by nechtěl trojnásobek zkušeností za první vítězství dne, neznám žádného takového hráče, kdo by něco takového nechtěl. Jako další posádka je Grunt 14. až 16. července. Jak již název napovídá, můžete se těšit na bonusy a slevy týkající se vaší posádky. Postarejte se, aby vaši tankisté byli šťastní, zdraví a zkušení a získejte ze svých válečných strojů maximum, takže nějaký ty speciály na posádku, která jako vždycky je strašně důležitá a dělá strašně moc. Uvidíme, jestli tam budou třeba nějaký zálohy pro posádku, pak to vypadá, že tady budou teda slevy na přeškolení posádky na jiný tanky, takže pokud zrovna budete přeškolovat posádku třeba za zlaťáky, tak tam se určitě vyplatí počkat na nějakou tu slevu. No a ta sleva pravděpodobně teda bude 14. července. Zlatým hřebem je dvojnásobek zkušeností pro posádku za bitvu, což si myslím, že je hodně dobrý a na to se teda docela dost těším. Opět v průběhu tohohle budou probíhat i ty mise na T-34, takže zase tady toho speciál využije asi každý, kdo se to bude snažit splnit, bez toho, aby třeba vůbec věděl, že to plní, tak prostě ten bonus bude získávat. Tu posádku bude vylepšovat o dost rychleji, takže zatím docela dobrý, máme tady na vrcholku stromu, pak vlastně speciál na spotřební doplňky a pak speciál na posádku, tak si myslím, že to je docela dobrý začátek. Pokračujeme dál, zkušenostní horečka 21. až 23. července, klasická speciální zkušenostní horečka je zpátky. Vyrazte do boje se špičkovými prémiovými vozidly a pozbírejte co možná nejvíce zkušeností. Tento speciál můžete také využít k efektivnějšímu výcviku své posádky, jen se přesvědčte, že je aktivován zrychlený výcvik posádky. Takže opět tady budou asi nějaký akce i na konvertování zkušeností a budou tam takový ty mise, kdy najednou na nějaký prémiový tank získáte třeba 10 000 zkušeností, které potom můžete konvertovat, a nebo ty zkušenosti získáte pro posádku. To už je jenom na vás, jestli potřebujete vylepšit posádku hodně, a nebo jestli chcete opravdu konvertovat ty zkušenosti. Já samozřejmě konvertování zkušeností až tak moc nedoporučuju, ale zase je to každýho věc, pokud se třeba rychle přeskočit nějaký tank, kterého nebaví, tak se mu to asi vyplatí.
Zlatým hřebem je trojnásobek zkušeností za první vítězství dne, takže zase tady máme ten trojnásobek zkušeností, no tak to je paráda. Takže opět budeme moci rychle nabírat i základní zkušenosti, nejenom nějaký ty zkušenosti na konvertování potom, ale i normálně pokud budeme expit třeba nějaký neprémiový tanky, tak trojnásobky zkušeností určitě každýho potěšej. A na závěr tady je letní posílení 14. a 16. července. Na konci července tomu dáme všechno, čekají vás skvělé bonusy, slevy a také mise. Připravte se na srpen, počkat. Budeme se 14. července připravovat na srpen. To mi nepřijde, jako by to byl konec července, ale hádám, že to datum se asi trošku nepovedlo a mělo tam být napsaný nějaký jiný, ale tak podle popisku mise nebo podle popisku toho speciálu je jasný, že to bude na konci toho července, no. Jak se mohla takováhle chyba stát? Zlatým hřebem je obří mise s hromadou letních bonusů. Tak to nám až tak moc neřeklo, jenom že vlastně budeme plnit nějaký suprový mise, takže určitě o důvod víc o prázdninách si občas nějaký ty tanky zahrát a trošku si zablbnout na bojišti a splnit nějaký ty mise, využít nějakých těch speciálů a pořád ještě připomínám, nezapomeňte na ty mise o prémiový tank úplně zadarmo o tu T-34. Celkově teda tady ten jakoby přehled o tom, co nás čeká v červenci, může někomu třeba přijít takovej trošku slabší. Ale nezapomínejte na ty mise o tu T-34, protože tam těch bonusů bude strašně moc. Tam je i prémiový účet, speciální maskování, no tam je to prostě hrozně moc, takže to, že v průběhu července budou ty bonusy možná trošičku slabší, se i dalo očekávat. No ale my už si teďka pojďme podívat na ten speciál na vrcholku stromu. Přesunuli jsme se na ten speciál, ale zdá se, že i tady došlo k nějakému menšímu problému, protože přestože mám hlavní stránky nastavený česky, tak tady ten speciál je ještě pořád anglicky a to už je tady trošku delší dobu, nějakou tu hodinu už tady na těch hlavních stránkách určitě je. No ale i tak si myslím, že to tak nějak pochopíme, o co tady jde. 50% sleva na italský tanky od druhého týru až po pátý týr, to znamená M1441, M1542, P2640 a P43. No, tohohle bohužel nevyužiju, protože všechny už mám v garáži z tady těch, takže to mi je k ničemu, ale třeba se mezi vámi najde někdo, kdo teďka začne hrát italský tanky a možná, že teďka je ta pravá chvíle, protože už takovýto italský šílenství skončilo, takže teďka si rozehrá italský tanky, no, já si myslím, že to je docela slušná nabídka, zvlášť když budou v 50% slevě, ale kdo už je na vyšším týru, šestkovej týr a vejš, tak vlastně od šestky až po desítku bude 30% sleva a to i na tu desítku a to je hodně znát. No, tady v tom případě už to možná využiju, protože já mám teďka tu osmičku v garáži, kdyby se mi podařilo vyexpit devítku, tak bych si ji mohl koupit ve slevě nebo dokonce desítku za ten měsíc, ale nevím, to bych musel ty italský tanky opravdu hodně drtit. Konkrétně ta 30% sleva platí na P43, P43 Ter, P44 Pantera, Prototypo Standard B a Progetto M40 Mod 65. Takže takovýhle slevy téměř na všechny italský tanky, akorát na ten jedničkový tier tady není sleva, ale myslím si, že to stejně není potřeba. K tomu ještě plus 50% zkušeností bonus pro posádku, pokud hrajete nějakým starý těch tanků, který tady jsou ve slevě teďka. Takže pokud budete expit ty Itali, tak zároveň se vám bude rychleji vylepšovat posádka. Což třeba u italských tanků, kde těch prémiových tanků, na kterých byste si mohli tu posádku vylepšit až tak moc není, tak si myslím, že je hodně dobrý speciál a hodně se to bude hodit. Potom tady jsou ještě mise na vrcholku stromu Progetto M40-65. Tady je odměnou za tuhletu misi dvojnásobek zkušeností pro posádku a jeden žeton pro nějakou tu další misi. Úkolem je teda vyhrát bitvu a dostat se mezi 10 nejlepších hráčů svého týmu podle základních zkušeností. Omezení je pouze na náhodné bitvy, můžete to splnit jenom 50krát a pouze s Progetem M40 Mod 65, takže s tím desítkovým týrem italským. A když to teda splníte 50krát, tak co získáte? Získáte tím vlastně tuhle tu misi, nebo automaticky tím tu misi splníte, protože úkolem je získat těch 50 žetonů a to získáte tím, že plníte tu první misi. Takže, no, každopádně odměnou je 10 osobních záloh plus 100% zkušeností a 10 osobních záloh plus 300% zkušeností pro posádku na 2 hodiny, takže opravdu výborný zálohy, dohromady 20 takových úžasných záloh, díky kterým můžete buď hodně rychle vyexpit nějaký další tanky, anebo hodně rychle vylepšit posádku. Takže tohle je taková ta mise pro ty, kteří už mají desítku v garáži a jinak by třeba tady ten speciál na vrcholku stromu skoro ani nevyužili. Ale díky tady ty misi ho můžou využít taky. Díky tomu
tomu si můžete najít pořádnou posádku na desítkovém týru a ještě získat nějaký ty suprový zálohy. Potom tady máme informace o těch jednotlivých tancích od 8. týru až po desítku. Takže pokud vás to zajímá, tak se podívejte určitě tady na hlavní stránky, najdete to v tady tý novince. Doufejme, že ve chvíli, kdy na tohle to koukáte a třeba byste se na to chtěli jít podívat, tak už je to přeložený do češtiny. Teďka bohužel ještě ne, podle mě nastala nějaká menší chyba, ale kdo ví. Každopádně pro dnešek z těch hlavních stránek, z těch novinek, to bude asi teda všechno, takže pojďme se vrátit zpátky do garáže. Vrátili jsme se zpátky do garáže a taky nezapomeňte, že pokud náhodou jste se v průběhu tankového fotbalu dostali do první ligy, a to teďka myslím v první fázi, tak zítra začíná speciální fotbalový turnaj, na který pokud rychle složím ještě nějaký ten tým a moji spoluhráči budou mít zrovna čas, tak se na ně možná společně podíváme a možná ho i natočím, teda pokud nevypadne v nějakým tom prvním kole, protože to by asi moc zajímavý nebylo. No ale z tohohle videa to bude pomalu všechno, vy mi hlavně napište do komentářů, který z tady těch speciálů budete využívat nejvíc a na který se hlavně nejvíc těšíte. Pokud se vám tohleto video líbilo, tak ho nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru nebo lajkem a pokud mě chcete podpořit a zároveň neprošvihnout žádný další video na tomhle kanále, tak dejte odběr, ale taky mě můžete podpořit tím, že tohleto video budete sdílet třeba mezi svými kamarády nebo na Facebooku. A když už mluvím o tom Facebooku, tak se nezapomeňte taky přidat na Facebookovou fanpage, která bude dole v popisku. Občas tam něco napíšu nebo přidám nějaký obrázek, tak ať vám nic neuteče, napište nějaký suprový komentáře, všechny si je potom pročtu. Pokud budete mít nějaký dotazy, pokusím se vám odpovědět, no a já se na vás budu těšit zase u dalšího videa, takže zatím čau!